Barokní měšťanský dům s atikou na Husově náměstí patří mezi skvosty našeho města. Zajímavé jsou nejen sochy, které korunují střední část štítu domu, ale především bohaté figurální motivy s tématy Iliady a Odysei, vinobraní, honu nebo zobrazení čtveráročních období. Na fasádě najdeme také domovní znamení, podle kterého byl znám jako Dům u modrého kapra. Dnes mu říkáme Dům u ryby.